oni všichni říkají, že se za to tolik neplatí, jako ten cash za to, to porno. Hele, tak je to podle herečky jak je úspěšná. Já si tady nebudu říkat úplně jako částku, ale... ale... přibližně. <laughs> třeba za jedno video normální herečka, třeba jedna výplata normálního člověka, třeba nějakého advokáta, nebo takhle kolikrát. Nebo hmm. někdo to dělá třeba na úřadě. Každá no. herečka to má jinak. Hmm. A takže když dáme 1 až 10 a desítka je top cash, tak ty máš kolik? A furt jako jsi v lednu, jako, takže mě to zajímá. 9. Jako... Takže ty už si můžeš kupat, co chceš, prostě máš píči.